lidi, já vás zdravím u pokračování. U pokračování na hru GTA San Andreas. Všímám si, že je to docela velmi oblíbené. My se určitě jdeme, no hodně se tady věnuju, za to se zamlouvám, hodně se tady věnuju ukázky postav, jo, protože fakt, bavíme to. A budeme si za OG-Lokem nebo za Cezarem, já půjdu za Cezarem. Na jednu tisícovku to nám nestačí ani na, na nejlevnější, který to je špatný. No co, když to vyhrajeme, budeme mít 500, takže jako musíme to zkusit aspoň. Když prohrajeme, tak jich se dostaneme, co je špatné. Lagy, proč? Dobré. To jsou hovada omara. Už já jsem si zvykl trošku na natáčení. Tak, jdeme do Cezarem. Jo, Aztékové, to jsou tady takovýhle, takový ti... Takový ti... Jak mají takový ty oranžový toto. No to je jedno. Tak. Hey, CJ! You made it! Mr. Bennis. Hey, Carl. Hey, baby. Nice ride, man. That's no carucha. You sure you want to risk that, baby? Yeah, I'm sure. How much they talking about? It's our cash, your pink slip in the pot. Consafose. Then you pull up and race. The first pass the post wins. Con chota sin chota. Okay, for sure. I'm down. Hey, watch out, CJ. These boys don't like to lose. Eh? Yeah, well, me either. Follow me to the race, dude. Tak doufám, že když, ne, když prohráme, tak nepřijdeme o prachy, protože to je jako těžké. Hey, keep up, Holmes. Troubu, jsem hned za tebou. Mě tebe ještě troubit. Jo, to ti věřím. Já bych to mohl dojet sám, ale jako pohoda. Ty vole, ty si to mohl dojet sám, on si vidí tam pít po mostě a najdeš to. Je to tam zvýrazněný červeným kruhem. 3, 2, 1. Nejpadá to moc nadějně. Oh no. Ne. To je špatné. Nevypadá to ani nejhůř, ani nejlíp. Je pohoda. Dobrý, jeden, druhý, třetí, díky Yoshi. Bye bye my friend. And very Gucci car. Toto je jenom takový začáteční závod. Jako začáteční myslím, že v dalších městech jich bude víc. To je jenom takový ten první, teď to je fakt, tady je to ještě lehký, jo. Ale ten druhý, který nás bude čekat. V druhém městě.
Tak, ve kterém budeme za chvíli. Tak na to se fakt netěšte, jo. Jo, v druhém městě to bylo fail, jak hovoru, oni tam mají už ty auta vytuněny a všechno. To bude nejtěžší, to je úplně lehký závodník. Ja! Uhu! Já jim jednu prostě zvěru. Nebudeš nic! Jeď! Jo! Na druhém místě někdo úplně jiný než on. Ty vole, lol. Jdeme si to uložit určitě. Já jsem si koupil nějaký barák, akorát já nemám, stojí nějak 10 tisíc, nebo víc. A to fakt tady si kupovat barák, nebo tady, to, tady stojí jenom chvilinku. Potom pojedeme ještě za učilokem, ale to mi si to půjdu radši uložit. Takže, barák je tady, op, tam. Dobrý, no tak jinak, tady dobrý jsem zpátky, moje máma zase došla. To je jedno. Tady jsme jen, než se sešilo tohoto. Tady mám další. A jich ještě, já vím většinou, kde jsou, ale já je nechci hledat, je to zbytečná. Tady takový skin mám na sambu. Můžu si někým když tak zahrát a natočit, to je dobré štít. Sambu. Tím pádem mu udělám malou reklamu, sice ale jenom ti dám sběratelů, za co to je, i nějak za to moc děkuju. Třeba někdy pokoutím 20, třeba někdy už s tím Pepe Player si lidi všimnou, že mám taky druhý účet. No ale my jedem, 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 zatáčka krutá, fuu. Tak dobrý, jdeme si to pěkně uložit a půjdeme udělat ještě jednu misi, protože tahle se mi dala trošku krátka. Lury je úplně něco jiného a to mám rád. Myslím, tu jsem tak daleko se ještě nikdy dostal. A je noc, no co, ne 2 hodiny ráno. Budou 3 hodiny ráno, tak je pohoda. Vidíte, 1 hodina trvá 5 minut. Teda ta 1 hodinu máte za minutu, tyjo, 1 minuta, ta je 1 hodina. Oh, my God! Oh, ne, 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 Karlo, utíkaj, utíkaj, utíkaj. To nebylo moje auto. Bylo mojí ženy. Všude nevypadni. Teď je to moje auto, bye bye. Tyhle sračky. Já poslouchám rádiu auto, takže jako... Za to mě musíš uznávat. Oh no! Chtěl bych... Chtěl bych vlastní hudbu, ale já to mám, to by bylo porušování autorských práv, protože většina z nich jsou porušování autorských práv. Ne. Jo, ježíš, to není sám. Většina tady, sám se tady tím hledá v pohodě proje, tady nejde, to je škoda velká. To už dlouho po nás ještě pol level a kvůli tomu bordel dělat nebudu. Ještě chcípneme a ztratíme všechny tu braně. To mě ale na GTA 4 co se otravuje, že tam si můžete zabít milion lidí. To
potom si můžete vlastně ty vole, potom můžete se nechat zabít, jako můžete udělat spouru, někde se zakempit, u vás furt půjdou a tak. A zabijou vás poldové a vy máte milion korun a všechno. It's OG Loke, homie, and I'ma kick a little something like this. Hey yo, when I come through up in the place, you don't want me to come with a gun in your face. I spit it hotter than anybody in the world could do. That it's shit like I sucks. Damn. Damn, my shit was whack. Hey, what's happening, Loke? Hey, Carl, what up, man? Hey, dude, you ever thought about getting a writer to help you out with this shit? Yeah, I did. But who, homie? Who? Shit, I ain't in the rap game. No, that ain't my thing. But we have to think about something. Man, how about if I get somebody to write something for me, only they didn't know about it? What? I think I just might have found a ghostwriter. I become the reciter, all-nighter, all-writer. Mad Dog's rhyme book from his home in the hills. Mad Dog's rhyme book? Man, you said you helped, Carl. Come on, man. I'm hot like fire all night. Hey, all right. Hey, hey. I'll do anything, homie. I swear that. Okay? Dobrý, takže to Mad Dogovi věli. Kurva, já vím, co je to za místo. Je docela těžko. Still home. Caught slipping again. Thank you. Moši, nemuseli jste. Mně se zdá ty vole, že ale Rockstarové měli taky. No se teď nedávno dozvěděl, jakože v Sorcu Half-Life v jedničce měli jenom jako měli Valve jenom omezený jako skill, tak proto je jich tam jako třeba málo. A mě zajímá, jestli to měli takhle a i tady Rockstarové, protože ti tady mají, nemají taky moc skinů, ti tady mají pár skinů. Ale určitě vidí jak Half-Life, takže ty mají moje auto, to dost. Ale neumíš sneakovat, tak to nedělej. To píči. Když tam chci projet, tak to bude fakt sranda o lidí. My si jsem nedával ani, když jsem to hrál na svém cheatovacím světě, to mi jednou nedal. A potom jo, to jsem si dal neomezený život a už to šlo. To lůrt je cheatovací svět, fakt jako tam si zkouším ty mise a teď jsem zastavil u mise, že tam musím nějaký lidi zachránit, nějaký dodávky. A potom je mám odvíz jako z letiště pryč, a když já je odvezu, tak prostě mi se to nechce kdyby uložit. Jako, no to je nějaká chyba prostě, myslím, nevím. A druhý, že tam mám prej mít jako větší výdrž, nebo je takový omik nakecal. Jako, já nevím. Mám nožík? Nemám nožík. Já nemám nožík. To je špatné, já nemám nožík. Já vežím jakoby nahrávací studio, OK, tak to je pohoda. Ale bojím. Máme takovou ochranku, ale to bude, že nepůjde, ani na jedno zrovna. Se nám trošku nepovedlo. Ježiši, načíst a jdeme znovu, vole, toto fakt nejde. Tak jdeme zkusit znovu, já dojedu k Ouči Lokovi, dojedu na tu vilku a ozvu se vám, takže zatím čus. Tak lidi dobrý, už jsme tady, trvalo to asi 2 minuty, tak jako dobrý, no.
Když se na to teď nepovede, tak budu fakt už naštvaný, no, to jsme už slyšeli, jo. Back off, asshole. Oof. I'm sorry. No to jsem naštěl číst, bílý na radaru. Some noise. To mi trošku nevyvedlo. This sucks! How can refract just mess up so bad, Tanner? You suck ass! G's up, fool! Dobrý, utíkáme, je to tam, dobré, nádherně jsme utekli, omlouvám se ještě, že jsem moc nemluvil, ale já jsem byl úplně tak napjatý, jestli vůbec vládnem. Teď už jenom to dopravit v pohodě OG Lokovi, uložit si to a bude to v cajku. Tak, dobré. Pomalu, opatrň. A vyskočíme. A teď. Skákání nebaví. Sorry. Šerif. Omlouvám se. Jsem čestný občan, ještě jsem neukradl, nejsem rapér, nikdy jsem neukradl žádnou knihu. Fakt ne. Mám už málo zábojů do úzyny, to se mi nelíbí. To je špatné, velmi špatné. Tak, hey, Loke, I got what you wanted. Holmes, you ice cold, dude! Hey, I'll catch you later. Peace, homie! Mírka, no, fajn. Cože, on mi dal prachy, tak to je piča, fakt.
How may I serve you? I have enjoyed serving you, sir. To je bude dobrý, jak je zmlátím za to. No, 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 dobrý, tak buď zachutnalo. Jedině se zkusíme poblít. A to, no, to si zkuste spíš sami, já nebudu plítovat prachama. To by ono, co je. What's happening? Don't try hitting me up with that ghetto babble, boy. Officer Tenpenny, how you get my number? Ways and means, you piece of shit. You been trying to avoid me? No, sir. I just been busy, that's all. You're not busy unless you're doing something for us, you understand? Yeah. Loud and clear. Nice to hear it, Carl. Call in to the donut place in the middle of market. We need to talk. Jo, fajn. Tak si promluvíme, ale první já nastoupím tohle mega giga super drsně velkýho auta. A zajedeme si hru uložit. Tak, tam vidíte, můžeme jít buď Poldům nebo Goji Lokovi. Tak já se, ale to už necháme na příští díl. Já už pomalu se loučit, protože tento díl bude mít takových 15, a jenom to víc, takových 17 minut, 20 možná už. Ale stejně, takže díky za tohoto videa, pokud se mi video líbilo, nezapomeňte dát určitě like, koment, odběr. Když si chcete něco vidět, tak se mě někdy zeptejte, nebo mi poraďte, nebo mi někdy něco mám zlepšit. A určitě mi můžete psát ohledně sampu, že si můžeme klidně někde zahrát, mě je to úplně... Není mi to jedno, klidně, já si rád někým zahraju konečně a natočím to klidně. Tohle auto není v hajzlu dobrý. Když to natočíme, těšte se na další díly, podívejte se na moje jiné díly, podívejte se na moje jiné odplay jako ukázky postav. A to je asi už všechno, ne? No, takže já si to půjdu už uložit, tady krutě příště zaparkuju, viděli jste. Tady si... Ne, to je moje motorka, to je moje motorka. U garáže se mi stalo, že jsem měl jednou takhle, takže jsem to mi stalo to auto. A další den tam jsem neměl motorku. Takže jako... Dobrý, takže Johnsonův dům. Takže díky a čau čau.